Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila školu, svobodnou školu. V podstatě to jsou tři školy. Paní Jitka Rudolfová, zakladatelka svobodné školy Da Vinci. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. Já jsem z vašeho projektu úplně fascinovaná. To je vlastně mateřská školka, základní škola a ještě střední škola, gymnázium, kterou jste založila. Nejenom já. Rozumím, ale vy jste nositelka té myšlenky. A vlastně je to svobodná škola, školství, nebo škola možná nazveme. Já jsem úplně nadšená z vašeho projektu, protože my jsme si vzáru povídali spolu o tom, jak to všechno vzniklo, ale to musíme prozradit i divákům a co to všechno sebou přináší. Čili přišla jste jednoho dne na myšlenku, že klasické školství vám nevyhovuje, máte dvě děti, že jo? A pak jste si říkala, takhle ne, já bych chtěla pro ty děti maximum, to nejlepší. Já pocházím vlastně z učitelské rodiny, moji oba rodiče byli učitelé, ale nikdy mě nenapadlo, že bych vlastně pracovala ve školství, takže to byla taková až situace s dětma, když byly děti malinký. A já jsem s nima vlastně začala jako a se sebou pracovat trošku jako jinak, jako alternativně, bez léků, bez doktorů a tak. No a najednou vlastně, když přišel čas jako na nějakou školku, tak jsem zjistila, že vlastně nemám možnost volby, že nevím. Vždycky jsem někde něco prozkoumávala, zjistila jsem, že to pořád jako není dost pro mě svobodný, nebo že to je moc jako omezený v něčem. A toto byl asi hlavní důvod. V roce 2009 jsem zakládala tu školku, tehdy se to jmenovalo Rodinná mateřská školka. Ale hned vlastně o rok později jsme získali akreditaci pro základní školu. No a rodinná základní škola měla hrozně jako špatnou. Všichni si mysleli, rodinky byly školy, které vlastně byly pro holky kuchařky a no tak. Jo, ano, no ano. A takže vlastně to se ukázalo, jako, že jako název není úplně ideální. A tak jsme vlastně společně už jako v týmu vymysleli Da Vinci. Teď se určitě diváci ptají, jak vypadá jako svobodná školka, škola, gymnázium? Co znamená svobodná? No, já bych řekla, že my jsme hlavně většinu času byli spíš jako alternativní demokratická škola se snahou být svobodná, protože to je právě hodně jako k diskuzi, co znamená svobodná. Ve skutečnosti svobodné školy ve světě jsou školy typu Sudbury Valley, Summerhill, jsou to školy, kde vlastně ta iniciativa musí být na dětech. A oni to mají i ve svých jako stanovách, ve svých pravidlech. Takže vy jako dospělý člověk nemůžete být aktivní, proaktivní. Vy vlastně jako vyčkáváte. A ty školy jsou často internátního typu a jsou tam děti od 8 let třeba do 19 a už tam prostě vzniká nějaká komunita a ty děti vlastně fungují tak, že tam přijdou, opravdu nic jako nemusí a musí vlastně akorát, nebo musí, když chtějí něco, tak jako přicházejí a pozorují, co se tam děje a pak jako třeba se inspirují tím, že řeknou, a já bych chtěl tohle a tohle. Nicméně mě to třeba jako úplně neoslovuje, protože to vychází z toho pohledu, že dřív se vzdělávalo tak, že třeba na vesnici prostě byla komunita a ty děti pozorovaly, co dělají ty dospělí. Když tenhle model je takhle vytvořený, my jsme se byli dívat i ve Švédsku, ve státech, ve školách tohohle typu, tak je to trošičku jako umělý, protože vlastně pořád to není jako ve skutečnosti komunita života schopná, jakoby kde, která by normálně fungovala, jako na vesnici třeba. A mně úplně osobně nerezonuje to, že nejsou ty dospělí aktivní. Takže my jsme to v něčem jakoby přizpůsobili, že my nabízíme, jsme ty aktivní, ukazujeme možnosti, ale nenutíme. To znamená, je tam úplná pořád svoboda rozhodnutí toho mladého člověka jako konat, nekonat a nést za sebe odpovědnost. Tak to jsou taky jako směry svobodných škol v Čechách. Dobře, ale ta škola má svoji osnovu, kterou musí splnit v rámci nějakého školství. To znamená, že se určitě naučí číst a psát, počítat a mají další obory, které vlastně
budou moct uplatnit někdy později. To tak je. V Čechách momentálně, když je škola, tak musí být akreditovaná, tím pádem musí vlastně splňovat rámcový vzdělávací plán pro školství, pro ten svůj obor. To jste taky vy. To jsme taky, to ani jakoby jinak nejde. Ano. Ale, což se už podle mě tolik neví, tak já si osobně myslím, že ten rámcový vzdělávací plán buď pro ty základní školy a i pro ty střední některé obory musela dávat dohromady nějaká jako skupina lidí, kteří jako něco věděli už. Jako věděli, ale víc. Ano. On je nesmírně vlastně krásně napsaný, akorát ty školy to nedělají a nevyužívají. A vůbec vlastně jakoby nejdou, tam se hodně mluví jako právě o zodpovědnosti, svobodě. Mluví se tam o kompetencích, mluví se tam prostě o tomhle. A já když jsem to jako zjistila, tak jsem byla strašně jako zaskočená, protože jsem čekala, že moje zkušenost ze škol byla jako osnovy. Ano. No ale tam jsou jenom okruhy, tam není vůbec napsaný, jakože, co se opravdu jako musí v nějakém úhlu pohledu. Já si osobně myslím, že ta možnost, jasně pořád to ještě nějak jako rámec omezený, ale ta možnost učit svobodně poměrně veliká, nebo já ji aspoň vidím. A rádi bychom to samozřejmě ještě posunuli dál, ono to je o zkušenostech. Jako na svobodu se musí člověk trošku umět připravit. Určitě. Protože když jsme začínali, tak vlastně naše představa svobody byla taková trošku legrační, bo to je takový jako chaos. Dost často do toho spadnou rodiče ve výchově dětí, že jako, tak já jsem všechno měla zakázaný, tak já chci, aby moje děti prostě jako všechno mohly. A pak vidíte ty rodiny úplně bezradní, kdy tam ty děti skáčou těm rodičům po hlavě a vlastně se necítí bezpečně. A dopadá to spíš, bych řekla, ještě dramaticky hůř, než když jsme my nějakým způsobem jako byli v nějakých jako ostřejších pravidlech. Takže my jsme takhle postupně zjišťovali, že vlastně co svoboda je a co svoboda není. A ty věkové kategorie, jak ta škola rostla od tý malinký, těch školkáčků, my jsme začínali, měli jsme 8 dětí, že jo? Jako, kde prostě to byly ty naše děti různě poskládaný. A teď jich máme asi 350 vlastně napříč tou školou, tak postupně za ty roky jako zjistíte jako metoda pokus omyl, že jsme měli hodně cestní představy o tom, co ty děti v různém věku potřebují. Mm-hmm. Jo, jako, že prostě pro ně možnost neomezený volby v určitém věku je úplně nesmyslná, protože je pro ně prostě necítí se v tom bezpečně, že to je víc o respektu toho učitele, toho člověka, toho průvodce, který vlastně, když je klidnej a když je respektující a dává jim ty hranice, ano, tak vlastně jako oni se cítí mnohem líp, než když vlastně ty rodiče jako si myslí, že jim dávají svobodu a nechávají dělat cokoliv. A ty děti neví, oni jsou třeba bezradní. Tak to je. To je nesmírně moudrý. Čili vlastně ta svoboda neznamená jenom dělat si, co člověk chce, nebo co to dítě chce, ale znamená to i hranice a zodpovědnost. Podle mě svoboda bez ochoty přijmout odpovědnost neexistuje. Není jakoby v tomhle smyslu. Zdravá svoboda. Ano. Protože jako moje svoboda nemůže omezit svobodu někoho jiného. A ve chvíli, kdy máte skupinu, která spolu nějakým způsobem funguje, máte tam průvodce a ten průvodce vlastně jakoby upřednostní ty děti a dá je na ten piedestal, jakože můžou všechno, tak vlastně učí úplnou hovadinu, protože vlastně on sám, za prvý, jeho role je jiná, jeho role je připravit jim tam bezpečný prostředí, mm-hmm, a on má nějaký jiný know-how než ty děti. No samozřejmě. A potřebuje jim jakoby vytvořit to prostředí. Takže jako my si myslím, že jsme postupně zjišťovali, jako, že ten úhel pohledu na tu svobodu je prostě opravdu hodně jinak, než třeba jako ze začátku jsme si mysleli. Jestli to dává smysl. Dává to velký smysl a já vám rozumím, já myslím, že i diváci vám rozumí, protože vlastně ten učitel je tam proto, aby předal znalosti, zkušenosti a moudrosti, který za ten život už pobral, že jo? A ne, aby vlastně děti nechal, ať se tam dělají, co chtějí, protože a oni ty zkušenosti teprve musí nazbírat a ty znalosti taky. A on tam je právě proto. Souhlas. A ještě když je vlastně jako hodně vědomý ten učitel, tak si nemyslí, že je dál než ty děti, ale zároveň, když něco sdílí, tak je nechává jim naprostou svobodu v tom, si o tom udělat svůj vlastní názor a necpe jim to jako nějakou danou pravdu. Protože často
Já jsem tolikrát v životě prostě zjistila, že to jsem si myslela, že je pravda. Tak za prvý vůbec diskuze na téma, co je pravda, jako jestli existuje jedna, nebo každý máme úplně jiný úhel pohledu na tu realitu prostě a svým způsobem a ten člověk, když je s těma dětma, tak podle mě by měl být hlavně autentický, měl by být sám sebou, měl by být otevřený, ale zároveň respektovat to, že ty děti můžou mít i jiný názor. Může s nima sdílet, ale měl by jako respektovat, že možná třeba taky neví úplně přesně, co je pravda. Jo? Protože zase, vemte si, kolik máme různých úhlů pohledu na vzdělávání, na různý obory, kolik jsme toho věděli před 100 lety, před 50 lety, kolik si jako myslíme, že víme teď. Mm-hmm. A jestli je to pravda, kdo jako ví, že to je pravda. Takže podle mě i tohle je jako obrovský pole pro změnu. Jako já můžu sdílet svou nějakou zkušenost, co si myslím, ale zároveň bych to neměla těm dětem spát, jakože to je pravda. Mm-hmm. Ale že to je můj názor nebo můj úhel pohledu. A nebo nějaké všeobecné učivo, které prostě se používá jako nástroj k informacím, jako obohacení a tak. Mě by zajímalo, jak u vás vypadá takový klasický školní den. To záleží asi, jako, jestli myslíte... Jsme, dejme tomu, základní škola a střední, čili gymnázium? Já si myslím, že to je jako hodně, za ty roky se to hodně změnilo v tom, je to hodně o týmu. Je to hodně o těch dospělých lidech a my jsme nikdy nechtěli jít jako jedním konkrétním směrem, takže každý by měl mít možnost učit nebo být s dětma tak, jak on se cítí dobře sám. Takže v minulosti to bylo tak, že když někdo prostě rád používal Montessori pomůcky, tak je používal. Když někdo byl nadšenec do interaktivní tabule, tak měl interaktivní tabuli. Holky pracovaly v podstatě se všema možnostma a formama vzdělávání, který jsme kde objevili, a vybírali si prostě to, kde jim bylo dobře. Protože ve chvíli, kdy třeba řeknete, jasně, tak čeština je potřeba učit tímhle způsobem a teď to budete jako nutit ty dospělí, aby to všichni dělali takhle, protože si myslíte, že to je nejlepší, tak vlastně se dopouštíte obrovský chyby v tom, že když to tomu člověku není vlastní, tak by to neměl předávat takhle. Takže u nás vlastně není, jako nevypadá žádný ten den u každé té skupiny jako stejně, protože to vždycky jako se odvíjí od toho člověka, který tam s těma dětma je. Mm-hmm. Takže každý to učí trošku jinak. Ta střední škola, ten Gimple, teď jak ho máme, už je víc asi klasičtější. Jako víc je, nebo klasičtější v tom smyslu té organizace určitě. Tam už ty hodiny jsou jako víc nějakým způsobem jakoby daný. Ale ten průběh samozřejmě uvnitř klasicky není, jako frontální výuka úplně třeba není, nebo tak, ale... Vy taky vaříte žákům, že jo? Určitě dobře a zdravě. Co se týká vaření, tak to si myslím, že je dobrá cesta, jak pomoct třeba tomu, aby se lidi cítili líp třeba i ve škole nebo v práci kdekoliv, tak kvalitně vlastně opečovat jako děti a zaměstnance dobrou stravou. Takže my jsme měli to štěstí, že jsme vlastně si najali fakt jako dobrýho kuchaře, chlapíka, jako šéf kuchaře, a ten má k sobě tým a my krmíme vlastně všechny zaměstnance i děti celý den. Oni teda chtěli i snídaně nemáme zatím, ale mají první svačinu, oběd, druhou svačinu, třetí svačinu, většinou, když jsou tam nějaký, že tam často jsou hodně dlouho, že tam chtějí být, jakože tam tráví čas, mají tam možnost se prostě ten areál využívat vlastně někdy až do 6:30. To je úžasné. Že tam jsou. A máme svoje nějaký produkty, máme svoje bylinky, a náš kuchař Petr prostě razí tu teorii, žádný polotovary, žádný prostě chemický věci do toho. No a máme všechny možné varianty, jako bez lepek, bez laktóza, takže si můžou vlastně jako vybrat. To je taky ideální. Jo, jídlo se nám povedlo. Vy jste vzpomněla, že se jim ze školy jen tak rychle nechce, že tam jsou třeba až do večer? Mm-hmm. Dobrovolně? Mm-hmm. Často. To je nádhera. Často. No. Nabízíte třeba i sportovní aktivity? Nebo... Jo, pro ty menší máme hodně kroužků. Tam jako těch kroužků jsme mývali... Klidně i 25 různých, protože přece jenom, jak jsme byli hodně specifická škola,
a my jsme v Dolních Břežanech, tak jsme obsluhovali, což je u Prahy, ale tak jsme obsluhovali vlastně, ze začátku jsme skoro vůbec neměli dolnobřežanský děti, protože vlastně my jsme si někdy třeba jako z místní základku ani jako nekonkurovali, protože jak cílíte úplně, jako máte tu filozofii trošku jinak, cílíte, nabízíte trošku něco jiného, tak vás ani jako vlastně nehledají lidi, kteří zase hledají něco jiného. Takže k nám dojíždějí lidi, děti, rodiny, Praha, Středočeský kraj, tam odberou nás z druhé strany prostě, nevím, někde z Říčan a tak. Jako je to docela jako velký okruh. Nejdál dojíždí někteří středoškoláci i 2 hodiny denně třeba. Já vím, že Dolní Břežany, to je krásný prostředí, že jo? Tam je hodně zeleně a viděla jsem váš areál, ten je taky nádherný, že vlastně mají veškerý komfort. To je svým způsobem ideální škola. Je, akorát vždycky říkáme, jako, že ono to není všechno. Ono se samozřejmě dá dělat dobrá práce i bez toho zázemí, i bez toho prostředí, i bez toho dobrýho jídla a hezkýho místa. Ale zároveň si myslím, že to nesmírně jako pomáhá, když to tak je. Určitě. Že to v něčem jako prostě člověka sklidní a tím pádem se tam cítí bezpečněji, cítí se tam víc jako doma. Takže my, když jsme ten areál postupně, vlastně my jsme ho stavěli postupně od roku 2010, ta největší přístavba byla 2015, tak jsme ho dělali vždycky, aby nevypadal jako škola. Takže on nevypadne jako škola. Vy to všechno máte v takový oblých tvarech. Jo. Pan architekt Vítek Polák je hodně zastáncem vlastně valdorského školství a vychází z valdorské architektury. Tam je to trošičku malinko jako jinak, to jak to vypadá. No nádherně, hodně dřeva tam je, působí to teplé, útulně. A se to moderně. Jo, my jsme si spoustu věcí ale dělali sami. To je taky další věc, kterou doporučuji, když vlastně ten tým má možnost ty prostory jako dovybavovat sám. Mm-hmm. Takže my jsme si dělali mozaiky, vymýšleli jsme, jak jakoby levně, efektivně to ale udělat jako jinak. Takže jsme třeba, nevím, koupili starý kachle, ty jsme rozbili, udělali jsme z toho kachlový pásky a ono to vlastně jako vypadá, jakože to vypadá, ale vlastně to byla taková naše domácí verze, jak si to tam zařídit. No, učili jsme se třeba, nevím, štukovat, hliněný omítky tam máme, dělali jsme. Teď už by to asi nešlo, ten areál už je veliký, ale když jsme ze začátku začínali, tak jsme vlastně všechny ty věci procházeli postupně s tím týmem. Ten tým byl malinký a teď už vlastně je okolo 60 lidí, teď už to funguje jinak malinko. No. To věřím, 350 dětí, to už je teda pořádný komplex. Jo. Teď nám ještě prozraďte, možná by diváky zajímalo, jak vypadá u vás školka. Je něco na způsob lesní školky? Že jsou hodně venku děti? Máme 2 školky. Máme vlastně lesní školku máme ve Lhotě, tam jsou, myslím, tam mají, teď nevím, jestli mají jako zázemí maringotku, já už taky se tam jako nedostanu tak často, že myslím, že týpí nám uletělo jednou, ale když byly velký vychry, tak jsme tam samozřejmě nebyli, ale myslím si, že teď tam je maringotka, tak tam je lesní školka, tam jich je malinko, tam jich je 15, ale pak máme kamennou školku a tam máme vlastně 30 dětí, tu máme. To jsme začínali. A věřím tomu, že ty děti zůstávají a potom jdou dál do základní školy a na gymnázium. No, akorát s tou základkou, no to je trošku těžký v tom, že vlastně tam, když jsme začínali, tak jsme samozřejmě jako neměli děti a byl to trošičku takový jako boj a taky jsme si to trošku odnesli, protože ten první rok, než jsme ještě vlastně začali být trošku finančně malinko stabilnější, tak jsme brali kdo přišel, jako kdokoliv. Jasně. A snažíte se prostě ty lidi namotivovat a tak a tak. A to se úplně vymstilo, myslím, všem stranám, protože teď naše výběrové řízení probíhá obráceně. Se snažíte ty lidi odradit. Odradit, jakoby myslím v tom smyslu, úplně nejotevřeněji jim říct, co vám nejde, s čím se potkají, co bývá riziko, co často třeba těm rodinám vadí. Aby na to byli připraveni, aby věděli, jako do čeho doopravdy jdou. A vyplatí se to, protože ty, kteří jako vlastně se potom i přesto jako rozhodnou jít, tak pak už bývají jako spokojený, protože už nemají očekávání, které nejsou naplněné. Tak
Což předtím úplně nebylo, takže ze začátku jsme si taky museli hodně jako vyjasňovat, že úplně nejsme klasická škola a nedokážeme prostě ty děti nutit třeba jíst jídlo a tak a takový věci. Spousta věcí, které se běžně ve škole očekávají a my jsme je nedělali, že jo, takže. Ona teď už taky jiná doba, že jo. Se to mění. Velký rozdíl. Ty rodiče jsou dál a už ani neočekávají, že by někdo nutil děti jíst. Ve škole to ještě to existuje. Fakt, jo. A že je nutí ještě spát tam, když nechtějí spát a podobně. Aha. Dobře, tak někde ne. Někde ne. Ale třeba na těch menších aglomeracích možná. Obraťme list. Máte nějaké plány do budoucna? To znamená, chcete ještě víc rozšířit vaši úžasnou školu Da Vinci? No v tuhle chvíli bychom rádi to právě ještě posunuli dál. A my máme obor předškolní, mimoškolní pedagogika a zůstal nám v takové zvláštní podobě, ve čtyřleté dálkové podobě. Což nám ale umožňuje jednu úžasnou věc, posunout vlastně tu práci s mladými lidmi ohledně svobody a jejich vlastně jakoby svobodného vzdělávání ještě dál, protože oni vlastně můžou nastoupit do jakoby čtyřdenního dálkového oboru, ale s denní péčí. Denní péče znamená, že my se jim budeme věnovat, jak kdyby šli do denního oboru, ale oni tam vlastně ten svůj čas skutečně tráví jako dobrovolně, protože ten dálkový obor ze strany státu vyžaduje mnohem méně hodinových dotací a předpokládá mnohem víc samostatné práce. To znamená, on vám poskytuje svobodu, kterou třeba ten Gympl nemá ze strany státu. A má to nevýhodu, protože dostáváte menší dotace na děti, to je ale jediná nevýhoda. Všechno ostatní já vnímám jako obrovskou výhodu, takže my si můžeme vlastně s těma mladými lidma dovolit teď jako fakt jim poskytnout, jako řekněme úplně přesně to, co potřebují na míru. Takže my v tuhle chvíli měli jsme už nějaký absolventy tohohle oboru, co loni odmaturovali, a to byli jakoby dálkaři dospělí, kteří už měli maturitu, ať dodělávali si jenom maturitu z pedagogiky. Ale teď bychom rádi vlastně do toho zapojili studenty po základní škole. Je to hodně zajímavé, jakým způsobem to teď vlastně jako pouštíme ven na veřejnost, protože to, co my nabízíme, tak je vlastně něco, co tady jako úplně v Čechách jako není. Představte si, že jste maminka jako mladého studenta, odchází prostě z devítky a my vlastně říkáme, my v tuhle chvíli nevíme, jak bude vypadat rozvrh, nevíme, jaké formy výuky budeme používat. Všechno se bude stavět až podle té skupiny těch mladých lidí. My vlastně máme know-how a můžeme nabídnout jako všechno možné, ale vlastně dokud nebudeme mít tu skupinu a nebudeme vědět, co potřebuje, jakým způsobem spolu budou pracovat a tak dále, tak to jako nepostavíme. Takže je to vlastně celý otočený úplně jako obráceně a jsme připraveni s těma mladýma lidma prostě, nevím, cestovat, být s nima doma, být s nima třeba klidně 2 dny v týdnu a pak třeba 3 dny klidně online, kdyby chtěli, anebo naopak jet na týden prostě nahoře, tam pracovat v terénu a pak si třeba týden na volno. Prostě podle toho, co jim bude vyhovovat, jak jim to jako bude fungovat. Chcem pracovat úplně jako s jejich vnitřní motivací a ten obor a to, že vlastně už to děláme hodně dlouho, tak už bych řekla, že si na to jako troufáme jako do toho jít a nebojíme se, že... Čili to takové jakoby pedagogické přivzdělání, nebo oni ne, potom budou mít nějakou akreditaci? Ne, je to malý maturitní obor, a předškolní, mimoškolní pedagogika, což je vlastně jediný obor středoškolský, který v Čechách momentálně vám umožní mít dokončené pedagogické vzdělání. To znamená, vy můžete jít potom, nemusíte na vysokou školu a můžete jít pracovat jako učitel do mateřské školy, do školní družiny, školního klubu, ale i jako do mimoškolních aktivit, takže třeba domovy dětí a mládeže, ale i třeba práce se seniorama. A nebo, když jsou třeba sportovci, tak třeba jako trenéři nebo jako lektoři, jako kroužků. To znamená, jakoby nemůžete učit na základní škole a na vysoké škole, na to si musíte udělat vysokou školu, to nemůžete, ale to všechno ostatní ano. Rovnou máte třeba i asistenta pedagoga a tak dál. A to je vlastně jako jediný obor podle školského zákona, který tohle to má. Jakýkoliv jiný vlastně, tak vás neopravňuje
učit. Rozumím, takže to nabízíte a to je možno u vás absolvovat. Akorát tak, v takový jako úplně příjemné komunitě. No, ale úplně alternativní podobě. To znamená, trošičku na to člověk jako musí mít odvahu v tom smyslu fakt respektovat, že to bude o těch mladých lidech a jejich osobní odpovědnosti a jejich rozhodnutí, jak ty věci budou dělat. Ale vy jim v podstatě nabízíte to, co by měli oni absolvovat. To znamená, to penzum znalostí nabízíte. A oni si vyberou, jakým způsobem. Ano. Jestli na horách, nebo doma online. Nebo doma, anebo jak. A jestli osobně, tohle bude spolu sdíle, tohle týmově. Protože to nejdůležitější, co já vnímám na tomhle oboru je, že to jsou lidi, kteří jednou budou nějakým způsobem pracovat s lidmi. A nejenom s malinkými dětmi, ale můžou pracovat prostě s veškerou jako věkovou kategorií. A na to potřebují mít hodně měkkých dovedností. Potřebují prostě umět dobře pracovat s týmem. Potřebují se naučit pracovat se svojí vlastní psychikou. Potřebují prostě... Jo, takže tam je spoustu věcí, jako měkkých dovedností, které se většinou úplně tak moc jako na střední škole neučí. A přitom jsou tak podstatní. A to vy nabízíte podstatní. To mi v rámci naše grol. Že vlastně si tam osvojí v podstatě to nejdůležitější. Tak jako mimochodem si teda samozřejmě musí udělat, což bohužel v Čechách zatím ještě jako je povinnou maturitu, což je teda český jazyk a angličtina. Ale já jako si nemyslím, že to je problém, že to vlastně nemusí být vůbec stres, že můžete za ty 4 roky je na to připravit tak jako mimochodem a přitom se můžou věnovat fakt tomu důležitýmu. Ideálně si vyzkoušet co nejvíc věcí, aby zjistili, jako, jakým směrem potom půjdou. Protože představ, já budu pracovat s malýma dětma, super, pak přijdu do školky a zjistím, že malí děti fakt ne. To se prostě běžně stává. A když to ty mladí lidi zjistí až potom, co dostudujou a vlastně jako věnovali spoustu času něčemu a v praxi se třeba ani pořádně jako nevyzkoušeli a nezjistili, kam by jako chtěli to směřovat, tak je to velká škoda. Tak. Já bych to nazvala škola a střední škola beze stresu a tlaku. Určitě. U vás. Určitě. Mm-hmm. My jsme se bavili o tom, co je pro nás jako důležitý a s tím týmem, se kterým to připravuju. A zaznělo tam něco jako, hodně to jmenovali mladí lidi, že vlastně nechtějí ztrácet čas. Že prostě jsme škola, kde nebudete ztrácet čas. A my taky nechceme ztrácet čas. I my už máme jasnou představu, že nechceme dělat nic, co nemáme rádi, co nás nebaví a co nás netěší. A nějak ve chvíli, kdy jako jdu tady po tomhle, tak cítím, že to, jako, že to funguje, že potom můžeme tam všichni fakt jako tvořit a můžeme dělat spoustu věcí a užít si to. Co dává smysl? A přijde mi strašná škoda vlastně, vůbec jako ztrácet čas něčím, co takovýhle není. Všeobecně. To se mi moc líbí. Tak jsem na nás vědavá teda. Rodiče, tak když mluvíme, my byli jsme představit tenhle projekt na škole Pragensis a hodně lidi tam jako s náma o tom povídali. A lidi většinou jako klasicky, jako, který nečekali žádnou alternativu a jak jsme o tom mluvili, tak ty studenti tak jako, a ty rodiče. Tak možná bude potřeba víc asi osvěty, takže jsem zvědavá, no, jestli vlastně jako bude zájem lidí, jestli jsou na to připravený jako jít už do takového projektu. Já myslím, že naši diváci určitě, teď nám prosím vás prozraďte, kdo by měl zájem umístit tam nebo nabídnout to svým dětem, jak se na vás dostat. Jsou tam dny otevřených dveří a podobně. Čeká nás ještě jeden den otevřených dveří v únoru, 13. února, ale není problém vlastně i přes naše stránky, tam je kontaktní formulář, tak kdykoliv prostě napsat, zavolat, i individuální návštěva je v pohodě. Můžeme se domluvit, popovídat si. Já si myslím, že to je tak jako specifický způsob práce, že stojí za to vlastně tomu dát tu šanci si o tom popovídat, podívat se. Ono se to strašně těžko vysvětluje ve chvíli, kdy vlastně všechny, většina škol funguje jinak. Člověk má prostě jenom nějakou omezenou představu, co je možné a co není možné a vytváří si okolo toho docela dost jako domněnek nějakých, ne vždycky úplně pozitivních, takže kdo by jako měl zájem, tak ideálně prostě fakt buď přijít nebo se domluvit individuální schůzku. Já osobně si myslím, že je to jako skvělá příležitost pro rodiny, které vlastně jsou zvyklé
jít trošku jako mimo hlavní proud, myslím v tom smyslu jiného způsobu výchovy, v tom smyslu opravdu trošku jako svobodnější, víc jako odpovědnější. A myslím si, že je to skvělá příležitost nejenom pro vlastně holčiny, ale i pro kluky, protože vlastně jako to pedagogické vzdělání je trošku neprávem, jenom jako z velké části na té ženské straně, a já si myslím, že ta chlapská energie v tom školství hodně chybí. A nemusí to být jako klasický školství, může to být vlastně, ať už jako třeba ve sportu trenéři, v domovech dětí a mládeže, vůbec jako práce, volnočasové aktivity, kroužky a tak dále, lektoři. Tak tam si myslím, že je to trošku jako nedoceněný obor. Rozhodně. Já vám moc děkuji za rozhovor. Kdybych měla malé děti, tak už přesně vím, kam bych je dala, ale já už prostě už mám všecko velký. Každopádně moc děkujeme a držíme vám palce a snad zase někdy brzo na viděnou. Děkuji moc, díky za moc milé povídání. Já děkuji.